A jíze asi u dalšího, jak se řešil i tady. Očekávaný, z neočekávanějších miláchům myše, ale to nejše. Tada, je i na hůdce. A jo, i hůka. Jo. Poupal jsem jí, nezničil jsem jí. Víte, že jo. Dnes, tak jo, víte. Ještě, když pracuju dál s tím kuspem, a říkal jsem si, jak tam tohle dát, tak jsem si vzal tahle tavku, tohle je design. A ono to si jít i hudce, že? Good. Takže jo, uvědím se udržel a zatím čus. Tomorrow is so-